Možná taková otázka, jak hodnotit novou informatiku. Tak to by možná taky mohla být věc, na kterou bychom se mohli zamyslet. Já jsem tady napsala pár bodů, jako na které bychom neměli zapomínat, protože jak to vlastně chceme hodnotit? Tak dáme dětem úkol, třeba tady s hokejovým turnajem, a když to vyřeší, má jedničku, když to nevyřeší, má pětku. Já dělám si legraci samozřejmě. Tak jenom na to vlastně popřemýšlejme o tom, vždycky bychom si měli stanovit nějaký cíl, ke kterému to budeme vztahovat, a ten cíl nějakým způsobem potom vyhodnotit, jo? Jeho naplnění. A dejme dětem nějaký prostor, aby mohli to řešení hledat. Protože když jim ten prostor nedáme, tak oni se budou bát dělat ty chyby a ta řešení nenajdou. Protože většinou ta řešení nemáme na první dobrou. Potřebujeme o nich přemýšlet, zjistíme, že jsme nešli dobrou cestou, že musíme jít jinou cestou. Jo, a musíme tohle ty děti naučit a to musí dělat prostě v bezpečném prostředí a toho se nesmí bát. Takže kdo tady se vlastně pracujete s formativním hodnocením, tak si myslím, že ta nová informatika vlastně je proto jako něco, co se přímo jako vybízí. Jo, pojďme dávat dětem jenom dostatečnou zpětnou vazbu a dejme jim prostor a provázejme je na té cestě.